Drahý záviši, dostalo se k našim sluchům, že se majitele tohoto panství někdo chystá zabít. Opravdu? To je vskutku znepokojivá zpráva? Ano, a stalo se o to znepokojivější, když jsem si uvědomil, že majitelem zdejšího panství jsem já. Ano, tím se celá situace zajisté trochu komplikuje. Máte nějaké podezření? Nejdříve jsem podezříval Štolbu, co se stará o tu novou pětici bílých lipicánů z Vídně. Ano, ano, jistý motiv by tu byl. Ale chtít mě zabít jen proto, že jsem smilnil s jeho ženou. Možná by vám to i odpustil, kdyby se to neopakovalo 28krát do měsíce po dobu 2 let, pane. Jistý motiv by tu tedy byl. Ale od té doby, co jsem přesedlal na jeho nejstaršího syna, zdá se být smířen s osudem. Ne, tento být nemůže. Pravda. Máte tedy nějaké další podezření? Ne. Vy? Já to nejsem. Myslel jsem, jestli nemáte nějaký tip. Ach tak. Co ten nový kuchař? Má přístup k nožům, mohl by i otrávit jídlo, pane. Což se mu celkem daří. Ale z jiného soudku. Chtěl bych si s vámi popovídat o výši vstupného do našeho zámku. Vzhledem k velikosti vašeho panství, pane, se mi 30 krejcarů za prohlídku zdá celkem v pořádku. To je sice pravda, ale zdá se mi nespravedlivé, abych platil 30 krejcarů pokaždé, když si chci skočit do spíše pro Pishinger. Vy platíte vstupné? Co mi zbývá? Viděl jste tu nepříjemnou ženskou u pokladny? Troufám si tvrdit, že to je tedy nejspíš i důvod, proč se již 3. týden v kuse procházíme parkem, pane? No jistě, jinak bych přišel na buben. Dovoluji si navrhnout, abyste u vchodu řekl, že nejste turista, ale majitel, pane. Není to nebezpečné? Majitele zdejšího sídla se chystá někdo zabít. Je, hele, Pampeliška. Kníže! Kníže! Nepůjdete si s námi zastřílet z kuše? V parku se prochází skupinka 5 polárních sobů. Má milá, kde by se tu vzali soby? To nevím, ale 2 se mi už podařilo skolit. Záviši, uvědomte prosím Štolbu, že už má na starost pouze 3 bílé lipicány. Asi nátor ať přijde na 9.